Tak Martine, jdeme na tebe. A to vám se dopadne. Zatím na bednu výkon Drobinu 13.40 je třetí místo, nejlepší zatím 9.38. Tak. Tak se rozdejchej. A jdeme na to. Martin Čapka. Pojďte mu zatleskat. 4, 3, 2, 1. Včil. Martin Zaber, fanoušci! Bojuje, Martin, bojuje. Teď už je to na morálu, ale dokončil. Dámy a pánové, velký potles, další Borec, který to má za sebou, už jenom všechny pokusy. No a čas 18.98. 18.98, první tři zůstali bez změny.